kéž by bylo v mém trezoru něco dobrýho. Nejdřív to zkontroluju. Myslím, že tam iPhone. Chci se na ně rychle podívat. Musím se rychle udělat skvělý selfiečko. Tede, nejsi tu vítaný. Ale já jsem chtěl taky selfie. Dej mi ten telefon. Dej mi ho, nebo ho opustíš. Už se stalo. Ale ne, rozbil se. Řekni mi, že se mi to jen zdá. No tak počkej, Tede, já tě dostanu. Uklidni se, Mary. Musíš vydechnout a uvolnit se. Díky, Moniko. Zachránila jsi mě. Excuse me. Hodina zúčtování stejně jednou přijde. Zapomeňme na to a podívejme se, co je mém sejfu. Žába? Je někam utekla? Za co? Dejte to pryč! Fuj! Myslím, že mám na hlavě. Pomoc! Cítím něco v puse. Fuj, to byla žába. Konečně si dostal, co si zasloužil tady. Podívejme se, co mám já. Trezor je prázdný, to je divný. Ne, podívej, to nějaký klobouk. A co s ním mám dělat? Nic v něm není. A co takhle tam hodit žábu? Kouknem se na ní, dělej. To se není pravda, je čokoládová. Můj plán vyšel. Dej mi, je to moje žába. Je výborná. Takhle se mi líbí mnohem víc. Tak něco takového chci taky udělat. Dám do něj svůj rozbitý telefon. Doufám, že to bude fungovat. Voní po čokoládě. Páni, je v něm sušenka. To je můj klobouk. A od teďka ho budu používat jenom já. Ale ne, proč to udělala? Monika se proměnila v čokoládovou sochu. Možná bychom měli sníst? Začneme s prsty. Podívej, Mary. Tede, ale to je prsnější Moniky. Nejez to, prosím tě. Věděl jsem, že mi to vymluvíš. Nepopírám, že máme s Monikou hodně společného. Je to moje kamarádka. Jak jsem na to jen mohl pomyslet? Máš pravdu. Měl bych ho tam dát zpátky. Chceme Moniku, prosím. Vyhodím ten blbý klobouk. Co je to s váma? Ty jsi nám tak chyběla. Co se stalo s ním prstem? Nevím, nic jsme neviděli. Nové trezory? Budu zase první. Co pak tam je? O, kouzelná hůlka. Jak krásně svítí. Voní hezky. Ale jíst se nedá. Mary, co to děláš? Musíš vykouzlet kouzlo a mám noucní. Tak takhle funguje. Dobrá. Nemusíš ní šťuchat do mě. Necítíte, že se něco pálí? Myslím, že hořím. Co to mám na zádech? To je obrovská díra. Vidíš, co se udělala, Mary? Promiň, byla to nehoda. Nechápu, co je na tom tak vtipnýho. Doufám, že mi rozvezlí to, co mám v sejfu já. Zmrzlina! Celý belíček! A je jahodová! Kde je moje lžíce? Nemůžu ji tam strčit. Je strašně zamrzlá. No tak. Ach ne, ta lžička se mi ohnula. No dobrá, mám jinou. Tahle lžíce už se neohne. Musím ji trochu víc zatlačit. Povedlo se! Konečně ji ochutnám. Je skvělá. Proč se oni nepodělí s kamarádkami? Držte se do mě dál, lakomče. Co je to s tebou? Já nevím. Začíná to být opravdu zima. Já ho teď zaseju. Hlavně už ho nespal, prosím tě. Díky, Mary. A zmrzka je stále moje. Ach jo, už došlo. Teď otevírám trezor já. Je tam něco divného. Není to příjemný na dotek. Nebudu
to vyndávat. Tak to teda ne, pomůžu ti. O, to je syrový steak. Chudák Monča, má velký problém. Dobrou chuť. Fakt dík, nechci to jíst. To maso je tak tuhý, nemůžu ho kousnout. No, zase ti budu muset pomoct. Mary, pomož mi. Držte se, začínáme. Se stejkem se nic nestalo. To je trapný. Když je Mary pryč, můžu použít její hůlku. Mžiku z něj udělám pěkně propečený steak. Zvláštní, nic se neděje. No tak, funguj ty hloupá hůlko. Co se děje? Nemůžu ji udržet. Moje hlava, proč se mi tak točí? Oh, vypadá to, že jsem hůlka uklidnila. Páni, ten steak mám udělaný. Teď už se ho můžu dát. A oni, ať se zatím odpočinou. Kdo začne tentokrát? Ať jsem to já. Zdá se, že mám něco dobrýho. Koktejl Mars, hurá! Vypadá božsky. A proč je tak pevně zavřený? No tak, otevírej se. Tedy, dej mi to, pomůžu ti. To nezvládneš. Jak jsi to dokázala? I když na tom nezáleží. Důležité je, že už ho může vypít. Cítím na sobě ty pohledy. Okay. Chápu. Taky to chcete ochutnat. Ale já se sama dělit nebudu. To se tím mstí. Pomůžu ti. Co to děláš, Mary? Jsem celý mokrý. Hloupý koktejl. No, pojď na to, Mary. Jak myslíš, kámo? Ale myslím, že se mi nebyl líbit, co tam je. Co je to za smrad? To je plísněvý sír. Tak to ne, sněste si ho sami. To je drzost. Sama si ho sněs, je tvůj? Dobrá, stejně mi nedáte pokoj. Mám strach. O, to je nechutný. Nepřestávej, Mary. Tenhle kousek jsem těžko dala do pusy. Ale zvládla si to. Jen nezapomeň, sníš si ten zbytek. To tebe není hezký tedy. Nemusíš mi pomáhat, udělám to sama. No, další kousek mám za sebou. A ještě jeden mi míří do žaludku. Páni, jak to dělá? Bravo, Mary! Jsi skutečná hrdinka. Puh, ještě, že mi neprokoukli. Teď ty, Moniko. Je v tom něco kouzelného? Nemůžu to nahmatat. Jeden bombónek. Jo, to je docela velký úlovek. Moc vtipný. Co, jsi plná? Oj, co je to? Vypadá to jako bombóny. Myslím, že mě spadly přímo z nebe. To je divný. A co je tohle? Další bombóny? Už je jich víc. Čtyři najednou. Ze dvou byly čtyři? Co to znamená? Přemýšlej, Moniko, no tak. Mám to. Oni se zdvojnásobují. Musím jíst víc a víc. Teď by to mělo být 8 bombónů, pak 16 a nakonec 32. To je spousta bombónů. Kam jdeš, Moniko? Nech je odpočívat a my zatím všechno sníme. To je skvělý nápad. Díky, Moni, moc nám to chutná. Tentokrát začínám já. No to ne, to je nespravedlivý. Začínám já. Myslím, že je tam něco dobrýho. Nutella, skvělý. Nemýlila jsem se. Víčko pryč. Metla si mi ho přímo do obličeje. Omlouvám se, ta Nutella mi zamotala hlavu. Já ji chci taky ochutnat. To ani náhodou tedy. Vrať se na své místo. To je moje. No, tak vidíte. Obě jste mi nic nedali. Miluji čokoládovou Nutellu. O ne, bez nic mi vyzla ruka. Nemáš být lakomá, Mončo. Dobrá, pomůžu ti. No tak, táhni víc. Myslím, že to máme. Všechno, co zbylo, je naše.
ta sklenice je prázdná. Vstávej, Moni. Moje ruka je volná. A zůstalo na ní ještě trochu Nutelly. Skvělý. Teď ty tedy. S radostí. Co pak tam asi je? Ale ne, něco ošklivého. Musím se dát dohromady. Fuj, spradlá syrová ryba. Musím ji vyndat. Vidím, že máš štěstí tedy. Já nechci, díky. Užij si to. Ale já ji taky nechci. To je nechutný. Už to nevydržím. Proč jsi mi strčil pod nos? Vezmi si ji. Tedy, sejko si za to. Omlouvám se. Jdu si na chvíli lehnout. S tou rybou jsou jen problémy. Vem si ji konečně. Tak to je mnohem lepší. Podíváme se, co tam mám já. Nic nevidím. Vypadá to, že ten trezor nasává tu sklenici. Máš pravdu, zmizel beze stopy. Taky mi to vtahuje. Vydrž, Moni. Ale ne, je pryč. Dostanu tě, kámoško. Nechápu to. Kde jsou všichni? Zbyl ten Marin trezor. Vtahuje mě. Myslím, že musím zmáčknout jedno z těchto tlačítek. Který z nich si mám vybrat? Nemůžu se rozhodnout. Dobrá, zmáčku tohle červené. Doufám, že mi nehodí nic těžkého. Neboj se, Quentine, nebude to velký problém. Dostaneš toaletní papír. Je měkký a lehký. Počkej, musím zničit ty ruličky. Je jich to spousta. Dobrá, jdeme na to. Začněme. Doufám, že si to bude líbit. Dala jsem si práci a vybral jsem každou ruličku jen pro tebe. Tak chytej. Co to má znamenat? Páni, to je spousta toho letáku. A na co mi bude? Každopádně to není ta nejhorší volba ze všech. Mám nápad. Zkusím přestírat, jestli se umyje. Myslím, že to bude zábava. Zdá se, že Quentin je spokojený. Můžeme jít k Lily. Jsem mumie, která stala z mrtvých. Cizí prvek v systému. Musíme ho odstranit. Aktivace režimu laserových očí. Co to děláš? Vždyť to jsem já, Quentin. Sotva jsem utekl. Tento aťák hoří. Jen to ne. Požar mi to fakt ještě nechyběl. Myslím, že je konec, dobrá. Cizí projekt byl odstraněn. Můžeme přejít k druhému hráči. Došla energie. Chápu. Potřebujeme dobít baterku. Hned. Budeme muset chvíli počkat. Tak začneme. Připojím vodiče. Tak, dobrá. A je to, nabíjím. Tak a já se zatím beru tlačítko. Přikláním se k tomu žlutému. Ale jdi se mého mačkat. No tak Lily, dej se dohromady. Hotovo. Co se děje? Divný, nic se neděje. Baterie je skoro nabitá. Moc toho nezbývá. A je to, skvělé. Musím jít druhému hráči. Lily, už jsem na cestě. Čeká na tebe něco zajímavého. Au, vy jste na mě zapomněli nebo co? Už nebojí mačka to pitomé tlačítko. Kolikrát to mám ještě zmáčknout? Nic se neděje. Prosím mi odpovězte. Páni, to je ale touha hrát. Jsem na tebe pyšná, Lily. Hned dostaneš několik akvárek s mořskou vodou a se sami. Co to je? Proč je tak mokrý? Nechtěla jsem se sprchovat. Je toho víc. Čeká na tebe tolik porcí. Kolikrát se zmáčkne to tlačítko? Já se asi utopím. Vody už je to fakt hodně. Puste mě ven. Konečně se můžu vydechnout. To je tak dobrý pocit. To tlačítko se na něj mačka tolikrát. Vezmi si to, budeš to potřebovat. Jo, je to jako být na dně moře. Něco na tom je. Musíme počkat, až ta voda teče. Nejsem tu sama, mám tady být společnost. Napadá si něco lepšího? Je čas začít druhé kolo. Svou chybu už neudělám. Zmáčknu tlačítko jenom jednou. Ale ne, to byla nehoda. Lily už se vybrala. Skvělý. Jsem si jistá, že si tu pizzu zamiluje. Pizza? Úžasný. Nespadla jsem se. Konečně jsem měla štěstí. Jsem tak ráda, že se mě konečně taky usmálo. Děkuju. Doporučuji předat trochu strouhaného sýra. Toho není na pizzu nikdy dost. Lily, tady máš. I tohle je pro tebe.
Nadej si. Potřebuješ doplnit síly. Sýr, to se není pravda. Jsem tak šťastná. Pokračuj, nepřestávej. To je tak skvělý. Se sýrem vypadá ta pizza ještě lákavěji. Nikdy jsem neviděla nic chutnějšího. Já mám takový hlad. Myslím, že přidám ještě víc síra. Nenechám ho přijít na zmar. Prostě se beru všechno, co leží na podlaze. To je taková paráda. Co to je? To vůbec nevypadá jako sýr. Ale ne, je to myš. Živá myš. Okamžitě odsud vypadni. Divné. Odkud se ten hluk ozývá? Puste mě odsud. O, páni, letající myš. Úžasný. Neboj se, Lily, mám jí. No tak, zlato, přistávej. Nedovolím, aby se ti něco stalo. Padák už nebudeš potřebovat. Ty jsi tak roztomilá. Utíkej honem k Lily. Určitě už jí chybíš. A já jdu ke Quentinovi. Půjdu k němu. Páni, už jsem na řadě. A ještě jsem se nedozhodl. Dobrá, ať je to zelené tlačítko. Doufám, že tam bude něco dobrýho. Gratuluju, vybral jsi správně. Zelená barva tě nesklamala. Dostaneš celý balík čvíkaček. Sama bych je rozvejkala, ale nemůžu. Taková jsou pravidla. Je to všechno tvoje. Je tu něco růžového? Páni, žvejka! Neměla jsem se dělat takové starosti. To je štěstí. Skvělý. To je ale spousta žvíkaček. Mohla bych se v nich koupat. Ale přece nejlepší je sníst. A ještě můžu nafukat bubliny. To je vypadá skvěle. Odlétá pryč. Wow. Potřebuji víc bublin. Udělám tu balonkovou party. Určitě to bude zábava. A dál to bude ještě lepší. Páni, to je spousta balónků. To jsem od sebe teda nečekal. Balón? Zdá se, že se Quentin rozhodl nafouknout všechny své žíkačky. Ahoj! Zapoj se k mé balónkové party! Zdá se mi to, nebo se snaží utéct. Ale ne, to neudělá. Aktivace režimu laserového oka. Ach ne! Co se stalo s mými balónky? Jsou zničené! Padám! Jsem ráda, že jsi zpátky, Quentine. Lily, a mě se po tobě už stýskalo. To je ale dobré načasování. Pěkně jsem se zasekl. Není příjemný být takhle vzhůru nohama. Dovol mi, abych ti pomohla. Gratuluju k návratu domů. Jsem ráda, že jsme všichni zase pohromadě. Moje hlava. Všechno se točí a létá kolem. Přichází další kolo. Doufám, že už si pamatujete všechny pravidla naší hry. Jo, už jsem se vybral. Výborně, to byla ale rychlost. Hra nabírá na obrátkách. To se mi líbí. Quentine, mám dobrou zprávu. Zase odhodlání dostaneš koblihy. Dobrou chuť. To jsou koblihy? To se není pravda. Těch ale je. Hustý. Nemám tolik rukou, abych je vzal všechny najednou. Začnu těmahle. O, mňam. Tyhle koblihy mi dodávají tolik energie. Chci se hýbat, zpívat, tančit. Jsem tak bdělý a plný energie. Ach ne, asi se dusím. Pomoc, nemůžu dýchat. Musím se zbavit toho knedlíku, který mi vysl v krku. Tenhle pís mě musí zachránit. Quentine, nebylo ti řečeno, že není hezké házet sídlem? To už jsem neměl vracet. Fuj. No nic, s ním to. O co jde? Tady jsem, Lily. Teď já se jde na tobě. Udělám to se zvořenýma očima. A není to tak jednoduchý, jak jsem si myslela. Konečně jsem se trefila. Tak, co pak tam je? Jsi méně odhodlaná než Quentin. Ale stejně tě taky chválím. Škoda, že jsi tentokrát neměla štěstí. Nevím, jak ty, ale já bych rozhodně nechtěla skončit politá lipidlem. Ale nedá se nic dělat. Co to sakra je? Co to na mě leješ? To je lepidlo? To snad ne. Fuj, to je nechutný. Lepí se to. Lily, už to nebude trvat dlouho. Ale ne. Ruce mám přilepené k tělu. Pomoc, nemůžu se hýbat. A, omlela jsem začala další tlačítko. To snad ne. Nic jiného už nechci. Páni, Lily si chce hrát. Nečekané, ale velmi chválihodné. Tak Lily, čekají ti tyhle krásné zářící kamínky. No,
Může se ti to líbit. Ale ne v téhle situaci. Přelepí se na mě. Tak dost, to stačí. Nic víc už nechci. No, vypadám jako nějaká diskokoule. Podle mě tě to sluší. Krásně záříš. Páni, to je skvělé. Je opravdu jako diskokoule. Party? Super! Zapínám reproduktory na plné pecky. Rozjedeme to na tanečním parketu. To je ale správná nálada. Super. Všichni tancujte. Stačí opakovat po mně. To zvládnete. Tak lidi, dobrá práce. A ještě. No tak, pokračujme. Pravo, vlevo, skvělý. Výzva se blíží ke konci a já se stále bojím rozhodnout. Který mám zmáčknout? Ani nevím. Dobrá ti to modré. Co je tam? Mluv rychle. Lily, ty jsi tak nerozhodná. Tentokrát je to bohužel oprávněné. Nemám tě čím potěšit. Fuj, to smrdí. Nemůžu dýchat. Dokonce mi slzí oči. Musím okamžitě něco udělat. Zkusím tu díru zacpat. Ještě, že tu mám tenhle špunt. Tak to je lepší. Smradlavé ryby speciálně pro Lily. Divné. Odkud se vzal ten korek? Nechápu to. Brání nám to v pokračování naší výzvy. Budeme to muset odstranit. Moje hlava, to bolí. Všechno se mi rozmazá před očima. Tak a teďka můžeme pokračovat. Lily, vezmi si ty ryby. Jen se podívej, kolik jich je. Ach ne, co se děje? Proč to sem házíš? Já ty ryby nechci. Nechci je. Fuj, to je tak nechutný. Potřebuji plnou masku. Dobrou chuť. A ještě jedna ryba. Tak, běž k Lily. Fuj, tohle se nikdy nezbavím. Musím hezky zamířit. To je ono, skvělé. Ale ne, jenom ne tohle. Mám jednu rybu někde v tričku. Jak ji dostanu ven? Nemůžu ji najít, nejde mi to. Nebudu ti dál vyrušovat, Lily. Quentin se už nudí. Je čas ho naštívit. Tak to je na čase se rozhodnout. Proč je to vždycky tak těžký? Páni, to je ale zajímavé tlačítko. Musí za ním být něco neobvyklého. Máš naprostou pravdu, Quentine. A než dostaneš to, co jsi vybral, měl bys radši nasadit helmu. Helmu? To je zvláštní. Když to říkáš, ani nevím, co říkám čekat. Ale aspoň jsem ochráněn. Tak můžeme začít. Tyto cukrové sušenky se chystají spadnout do tvé krabice. Jsou vynikající, ale jsou taky trochu tvrdé. Co je to? Jako by mě hloupě padaly cihly. Ještě jsi měl tu helmu. Hodila se. A, cukrové sušenky. Je tu jedna celá. A nějaký řebíček. Nevím, co to znamená. To znamená, že tu sušenku budeš muset vyříznout za 30 sekund. Mimochodem, tvůj čas už běží. Hodně štěstí. Proč jsem vůbec mačkal to tlačítko? Nezvládnu to a prohraju. Musím se víc snažit, nechci být potrestán. Blbej řebík nefunguje. Budu to muset ukousat. Je to tak rychlejší. No tak jen ty nezaber. Ach ne, rozbil se mi. Co se teď stane? Neboj se, viděla jsem, jak se snažíš. I když to ti nepomůže. Ach ne, to je hrůza. Jsem celý mokrý, proč na mě liješ? Co je to za hnus? Je to jako z plašky. Budu z toho smrdit celou věčnost. Ale je to tvoje chyba, neměl jsi prohrát. To je konec. Je čas vybrat si nástroj pro druhou prověrku. Tentokrát si vezmu vodní pistoli. Skvěle se mi hodí k oblečení. Jenom ne tohle. Myslím, že teďka mě určitě najde. Jsem fakt nervózní. Bože, to je zvuk zbraně. Minule jsem měla štěstí. Doufám, že budu mít štěstí tentokrát. Tak dost bylo hraní. Tentokrát to myslím vážně. Hledám cíl, kontroluji pohyb. A, ta krabice se klepe. To je ono. Mířím, pal, Tomáš, mám tě. Jo, ne tohle, prosím. Nakonec mě opravdu našla. Prohrála si. Ruce vzhůru. -1. Jsem dobrá.
je čas vybrat nějakou vážnější zbraň. Co třeba dynamit? A nebo balonek s vodou? Ne, to ne. Hledejme dál. Jo, laserové brýle jsou skvělé. Perfektní. Už bylo na čase, abych se je vyzkoušela. Určitě mi budou slušet. Zapínám. A jdu na lov. No tak, zapněte se. Proč je ten laser tak silný? Ups, vypadá to, že jsem spálila spoustu krabic. Ale to nevadí. Myslím, že to cítím něco divného. Musím se podívat, co to tam je. To je aleční můra. Má laserové brýle. Kia, to máš. Tyhle krabice jsou prázdné. Budu muset hledat dál. To snad ne. Jde mým směrem. Musím něco okamžitě vymyslet. Jo, mám nápad. Zavolám záchranku. Dostane mě odsud ven. Lidičky, nemlčte. Moc vás chci uvidět. Myslím, že v téhle krabici někdo je. Do prčic. Není tu žádný signál. Lucy, ahoj, jak se tam máš? Pomozte mi. Mám opravdu strach. Slyšíte mě? Jsem v krabici. Nemyslím si, že bys měla takhle ječet. I když, proč ne? Promiň, Lucy. Ale budu si tě muset zbavit, abych nevyletěl ze hry. Ale ne, jen to ne. Nikdo mi volá. Co to slyším? Telefon. Jsem na cestě. Myslím, že ten zvuk vycházel odtud. Ahoj, ráda tě vidím. Ahoj, Lucy. Tak dlouho jsem tě hledala. Nové kolo, nová zbraň. Tentokrát jsem si vybrala nafukovací kladivo. Au, to bolí. Kousla jsem se do prstu. Krabice se pohybuje. Myslím, že mám nový cíl. No, prozradila jsem se. Blíží se ke mně. Už jsem tady. Musím běžet. Hurá, povedlo se mi udělat díru do krabice. To je moje jediná šance, jak uniknout. Mám tě, tu máš. Mám tě, tady máš. To je divný, tohle krabice je taky prázdná. Ale viděla jsem, jak se hýbala. Nechápu to. To jsem se spletla nebo co? Budu muset hledat dál. Zázrakem se mi povedlo uniknout. Zdá se, že štěstí dneska na mé straně. Musím si vybrat novou krabici, než se mě všimne. Tahle je docela dobrá. Tak, otevřela se mi, skvělý. Udělám se v ní pohodlí. To je paráda. Konečně můžu popadnout dech. Zdá se mi, že mě někdo dýchá za krk. Ahoj, promiň, nevěděla jsem, že tu někdo je. Bomba nebo dort? Dort nebo bomba? Myslím, že volba je jasná. Tentokrát se zahraju ve velkém. Senzor pohybu zapnut. Hledám cíl. Hej, posuň se. Musíme spolupracovat, nebo nás najde oba. Pohyb zaznamenán. Vidím cíl. Teď už vím, kam tu bombu hodit. Zamířit. Naplánovat trajektorii. Vystřelit. Co to sakra je? Ale ne, to je časovaná bomba. Kvůli tebe nás našla. Zemřeme. Myslím, že jsem se nemýlila. Minus dva najednou, to je ale štěstí. No a je to, prohráli jsme. Co to bylo? Nevím, ale myslím, že bychom se měli zase schovat. Utíkejme jako o život. Obávám se, že je to k ničemu. Stejně jste ve hře. Kde to jsme? Myslím, že se nám povedlo uniknout. Pospěšme se a schovejme se, kdyby nás přece jen dohnala. Budu stát tady. Doufám, že mě neuvidí. Vyhoupněte mě někdo. Nemůžu se dostat nahoru. Je mi líto, ale nemám čas. Víš, že jsem se nestihl schovat. Blbej bazén, je mě pod ním vidět. Co dělat? Jsem ztracený. Páni, štětce a barvy? Možná se budou hodit. Hele, pospěšte se, pojďte sem, mám nápad. Můžeme ty barvy použít na kamufláž? To je skvělý nápad. Tedy vedej si skvěle. Namalujeme se tak, aby jsme ladili s okolím a pak nás nikdo nenajde. Jo, prostě zmizíme v prostoru. Ahoj lidi, chyběla jsem vám. Už jsem tady. Chci vás brzy uvidět. To je divné. Vypadá to, že tu nikdo není. Ale nevzdám to. Je čas vybrat novou zbraň. Tentokrát použiju balonek s vodou. Uvidíme, zase jim povede se mu vyhnout. Lidičky, mám pro vás překvápko. Pojďte se na to podívat. Nikdo neodpovídá. Budu muset aktivovat senzor pohybu. Zdá se, že to prošlo. Neviděla mě.
Podíváme se, co pak to tu máme. Zatím čisto. Žádný pohyb nezaznamenán. No, jdeme dál. Konečně se můžu vydechnout. Sotva jsem to vydržel. Pohyb zaznamenán. Mám tě. Ten balonek s vodou je tvůj. Ne, prosím, chci hrát dál. Ale ne, jsem promočený až na kůži. Dej mi druhou šanci. Skvěle, zbývají už jen dva hráči. Jsem fakt dobrá. Ahoj, probuďte se. Čekají nás velké věci. Brzy se vydáme na lov. Kde pak je ten šťastlivec, který se s námi setká? Zatím ho nevidím, ale nebojte se, najdeme ho. Vypadá to, že prošla mimo, hurá. Usmálo se na mě štěstí. Intuice mi říká, že náš cíl je někde blízko. Vypadá to, že tu nikdo není. Podíváme se z druhé strany. Jsem dobrá, neviděla mě? Myslím, že z bazénu něco cítím. Fuj, to je ale smradlavá noha. Asi se udusím. Myslím, že je to můj další cíl. Super, je čas ji odstranit, než to bude smrdět celá místnost. Jdeme na to, kamarádi. Ale ne, to jsou šváby, bojím se jich. Dejte odsud pryč, prosím vás. Někdo do toho bazénu strašil schválně. Ahoj tedy, dlouho jsme se neviděli. To jsou moje šváby, jim líto, že si nelíbily. Tak to už zbývá jen Betty. A tenhle krásný dort jsem ji nechala speciálně na dezert. Zdá se, že tady nikdo není. Uvidíme, co bude dál. Zdá se, že boční senzory zaznamenaly pohyb. Nějaká divná zeď. Je cítit nějak zvláštně. I když, možná se ten namlouvám. Je pryč, díky bohu. Musím vydržet ještě chvíli. Mám nápad. Měli bychom vytáhnout falešnou Betty. Určitě se na to nechytá. Nechám ji tady na zdi. Doufám, že to vyjde. A já se rychle vrátím na místo. Koho to vidím? To je Betty. To je hloupá. Sama mi stojí před očima. A je to. Hra skončila. Jsi chycena? A tvůj obličej se budu muset setkat s tímto dortem. Dobrou chuť. Doufám, že ti to bude líbit. Zvláštní, proč nereaguje? Asi jen v šoku a neví, co říct. To jsem nebyla já, ale moje kopie. Mám tě motanou kolem prstu. Porucha systému, porucha systému. Zkrat. Vyhrála jsem, hurá! Všichni jsem porazila. Vypadá to, že tenhle portál se otevřel pro mě. Zbohem, lůzre!